Ve 12 vyhrála televizní soutěž, dnes je jí 18 a studuje na Janáčkově konzervatoři v Ostravě. Její pěveckou pedagoškou je přední česká sopranistka, solistka zdejší opery Eva Břízgová-Jirušová. Jo, Patě, nevypouštěj tolik vstupu, jo? Že zpěv mě očaroval, když jsem byla strašně maličká. Já jsem totiž vyrůstala v hudební rodině, otec je kontrabasista v Janáčkově filharmonii, takže doma máme tucet hudebních CDček, záznamů a všechno. A jako malé dítě, zvědavé dítě, jsem to všechno prošla. A okouzlilo mě to už asi ve 4 letech, kdy mě maminka přihlásila do dětského pěveckého sboru. A ve 4 jsem teda začala zpívat. Mě ta opera zaujala ze všech žánrů nejvíc. Proto vlastně jsem to začala jako dítě napodobovat, ty zvuky operního hlasu. A strašně mě to bavilo, víc než normální zpěv. A tak jsem si řekla, že to je zajímavé a že to chci dělat. S Patricí jsme se nejprve vlastně potkali coby kolegyně v divadle na prknech Národního divadla Moravskoslezského, kdy jsme se setkali v inscenaci Kouzelné flétny Mozartově a ona tam zpívala toho jednoho malého genia a já jsem zpívala roli Pamíny, na které dneska, když se to zase zpětně obrací, spolupracujeme a vlastně jsme tuto roli spolu nastudovali s tím, že ta Pamína už dneska je Patricie. Čili to bylo takové setkání prostě s někým, s nějakým tam dítkem malým, kdy prostě jsem zaznamenala, že tam prostě ten hlas z toho ční krásně, přirozeně prostě posazený a bylo to velice příjemné. No a potom už mě oslovili její rodiče, kteří měli zájem, aby Patricie začala studovat trošku odborněji, nějak se o ten hlas starat. Potřebovala nějaké odborné vedení, aby byla, měla tu schopnost delší výdrže, aby samozřejmě i ten hlas se nějakým způsobem vyvíjel zdravě. Nejvíc si cením asi prvního místa v soutěži Concorso di Musica Sacra v Římě, kdy jsem před 2 lety vyhrála právě tuto soutěž. A kouzlo bylo v tom, že jsem byla nejmladší ze všech účastníků, bylo nás tam asi přes 100 a já byla jediná 16-letá. Ostatní zpěváci měli 30, kolem 20-30 let, takže i tohle má pro mě obrovskou cenu. Primo premio, Patricia Jemekova. Mám pocit výjimečnosti. Přijde mi to, že jako kdyby každý z nás měl ty stejné možnosti učit se zpívat a asi mě to baví tak strašně moc, že jsem tomu dala více času asi než všechny ostatní děti, plus samozřejmě asi mám teda větší talent, proto mi to šlo rychleji. Ale nějak, že bych byla nějak extra jiná, to mi nepřijde. Já tím, že jsem se od 12 let pohybovala mezi dospělými lidmi právě kvůli zpívání i v zahraničí i tady, tak jsem se naučila rychle vlastně přizpůsobit se tím starším lidem. Takže rozumím si jak s těma staršíma, tak ale právě i s mýma rovesníkama, protože je to něco, co člověk nemůže přeskočit. Jakože v svojí věkové skupině se stejně cítím nejlíp, protože můžu být taková stejně jako oni, taková trošku šílená, musím přiznat. Výjimečná Patricie pro mě jako by pedagoga je právě v tom, že jednak samozřejmě svým mimořádným talentem, to úplně za prvé. Ale z pedagogického hlediska to moje působení zpočátku bylo především v tom být opatrná, hlídat, aby se neublížila. Až teprve druhá
druhý úkol byl vlastně na té technice postupně nějakým způsobem pracovat. Jo? Kdežto většinou už, já když začínám s někým pracovat, tak většinou už ten nástroj je nějakým způsobem zralý a je možno už začít pracovat technicky. Má už velkou cestu za sebou, dá se povedať, vzhledem na její věk. A jednoznačně si samozřejmě toho talentu si každý váží, je to dar z vrchu, ale vážím si v prvom rade to vlastně, aká ona je, aký má charakter. No, má fantastický charakter. Je dôležité podľa mňa, aby aj naďalej zostala nohami na zemi a venovala maximum, ktoré dokáže, aby podporovala ten svoj talent, aby nezostal nazmar. Krátkodobé plány jsou určitě nějaká vystoupení a koncerty a hlavně teda maturita, no, letos. Maturita a přijímací zkoušky na univerzitu. To jsou takové jako nejdůležitější věci. A chci pokračovat u Evy Dřízgové jako u učitelky, takže každý mi říká, běž do zahraničí, ale já nechci. Já chci být tady. Mám pocit, že může dojít hodně daleko, ale nechci prostě předvídat. Myslím si, že je důležité si vyhrnout rukávy a poctivě pracovat. A potom to už ukáže osud, okolnosti, štěstí, zdravotní stav a mnoho dalších aspektů.